Rodko, wstawaj. Samko. Československá televize uvede nyní alespoň část podstatných záběrů ze zásahu bezpečnosti, k němuž došlo po opakovaných výzvách k rozchodu. Záběry byly pořízeny v pátek 17. listopadu 1989 ve večerních hodinách na Národní. Kde sú železničárske mundúry? Matko, kde mám ty gate? To chceš? Ty železničárske. Na, kde si ich dal? Mne sa zdá, že niekde tady u tebia všetky. Nie sú? Na, to máš to. Ja, ty to krásne čisté. Dobre, to sú takové komunistické, môžu byť. Ideme. Ideme demonstrovať! Musím mať ten pásek v tých kapsách takto. To sa tak nosilo. Budu za demonstrujúceho vedeckého pracovníka. Poďte s nami! Poďte s nami! Hurá! Lebo nestíháme za. My jsme 17. novembra byli u kamaráda v Moravském Písku na svatbě. A krásné bylo, že bylo strašná zima, strašný sneh a tak. A krásné bylo, že po svatbě ráno měl v schránce katolické noviny a všelijaké takové plášť. My jsme o ničem vůbec nevěděli. Co máš, Tucek? Sami sedni si one, tátkovi násobí. No. Počkaj, počkaj, tak dáme Petrika takto. Dúfajme, že nás nedíklo policajt. Samko, budeš sa môcť tam schovávať tátkovi pod nohy. Áno, schováš sa a hotovo. Mámko, jeď tak, aby z nás nevybalila. Neboj. Ale jeď rýchle, lebo už je půl 12. Zabije půje, tak to stíháme úplně v pohodě. To je tam. Pojďme na to. Trošku už mi nesedí, no. Nevím, kde ta MBčka je, ale... My demonstranti ale máme šapte. Ale nemáš nějaký oný, Ausweis, nějaký... Papír? Každý na Ausweis. Bumášku? Jakú bumášku? Bumášku nemám, sú druhovia. Ale tavarišči. A mám gavarit pa rusky? Ne, ne, ty si československý občan. Aha. A československý občan. Vybavil si všetko, výjazdovú doložku, devízový prísľub, víza, všetko v poriadku, vybavil sa to asi rok, ja to všetko okomentujem, všetko v poriadku, prehľadnutý kufr, kufr je nachystaný. Budete po dedine také s paninu jazdy, dobre? Dajte to, ty auta všetky, co bude první zatýkání? Petr Konečný patří mezi ty takové ty organizátory této akce tady v Dojči. A jak vůbec vznikla iniciativa dělat tuto vzpomínku? Tak tu v Dojči jsme, začali jsme to 1. májom, tak tu recesiu a 1. máj, mal to velký ohlas. A jsme si potom povedali, že prečo by sme nemohli spraviť, povedzme aj 17. november. Je to tiež aktuálne, aj keď je to naozaj v ten november a s tým počasom
myslím, je to veľmi zlé, že v novembri už býva to počasie také, ale bol to odvodené, to bolo od 1. mája, že by sme mohli ešte jednu takú recesiu spraviť, tak ako na 1. mája. 6 rokov, to máte, teda to už je skoro tradice, to bude, že? 5. ročník. Dneska, jo, pardon, dneska to je 5. ročník, ja som si to 5 rokov, to už je nejaká tradice, kdo vám tady pomáha? Napríklad tí policajtu a... To všetko je len na nás, tady na našich nadšencov, ktorých máme rozdelené úlohy, niekoľko sedení pred tým je. Ono to vyzerá, že to je veľmi jednoduché, ale naozaj, keď príde, teraz sa blíži, povedzme, začiatok 12. hodina, tak človek nevie, kde mu hlava stojí. Je nás na to asi 4 alebo 5, ale najhlavnejší organizátor je pán Skala. Patu tlačiť brzdový pedál a špičku pridávať plyn, aby to nechcíplo. Z socializmu a prechod cez hranice do západného bloku. Takže ďakujem za slovo a teraz sa prenesieme do období totality. Takže z Maravského sme na pohodinku v Rakúsku a bolo to až také. Uvidíme. Vypadá to na satelitové vozidlo, ktoré malo ísť do západného bloku. Bolo to naozaj, tak ako keď sem prišiel Mercedes, bolo to pre nás realita a tam bolo takéto veľmi pre nich realita. A to už vidíme, že sa nám to tady začína troška stosovať. Takže prvý národný výbor. Vysokoškoláci museli získať doporučenie viacerých učiteľov, profesorov a predsedov sociálnického zvanu mládeže. Nemá s tým spoločné, ja o tom nič neviem. Erik, toto vnútra zavolaj. Teraz môžeme vidieť, že človek sa nedodáva. Otvojte tú závoru! Otvojte tú závoru! Zabijaj tú svinu! Otvojte tú závoru! Otvojte tú závoru, ty svinia komunistická! Tak, dobrý deň vám prejeme. Sme Záhorácke divadlo, došli sme k vám z Jesenice. Dobre, na šírku by nás malo byť s tým, takisto jak minulý rok Čendel správ základný rovný. Áno, bez tých vojíť. Tak, sme policijní historická společnost. Vznikli jsme v roce 2007 a hlavní náplní naší činnosti je zachovávání historických památek z vlastně oboru policejní historie plus vlastně bádání, obecně jako zpracovávání historie a to jak vozidel, uniform, všech různých možných dalších materiálů, dalších informací. Ďakujem za pozornosť.
jednoznačne. Agresivním bojovníkom za svobodu. No já jsem byl strašně míru milovný. Prosím tě, jak jsi teďka spokojený v této době, po těch 26 rokoch, řekni mě to prosím tě otevřeně, sere tě ta doba dnešní, nebo? Ne, nesere, já jsem s ní, našu dobu jsem spokojný, protože si můžu robit co chcu, kde chcu a jak chcu. Čiže se s těma policajtama najíme a napijeme. Zase můžeme opakovat jednu věc. Že táto doma, aká došla v 89. roku, zase to zneužili určití ľudia. A títo určití ľudia sú stále vo vláde a zneužívajú to stále. A práve na toto chcem apelovať, že títo ľudia by mali otázť už fakt nejakým spôsobom začať robiť tú demokraciu. Lebo tá totalita, ktorá došla od 89. roku, tak stále a furt je tady. Oni zabudli, že vlastne niečo slubovali v 89. roku. A to je tá základná podstata veci. Keby dodržali to, čo slubovali, tak si myslím, že dneska je bylo to niečo. Že niektorí ľudia, kedy sú vo vláde, to stále zneužívajú. Nemôžem poukazovať na to prstom, že niektorí to poukazujú, ale tak sa povedá, že lepší zneužívajú. Ale je to pravda a zneužívá to Smer. Nechcem tak povedať. Som nahnevaný na nich, pretože som tak vôľný autodopravcu a bojujem stále za tie pravidlá. Takhle se to prožívali, některý ty policajti, ty řadoví, měli problémy, že nevěděli přesně tak, co a jak mají udělat, ale vy to máte určitě naštudované, jakožto předseda spolku. Tak snažíme se. Je to o tom, tahle akce, vlastně, na které jsme tady dnes byli, je akcí recesistickou, takže nehledí se úplně přesně na nějakou historickou věrnost a podobně. Spíše jde o to si připomenout nějak ty události. Tím, že se tady sejdeme vlastně, jak vlastně kolegové z Čech, kolegové ze Slovenska a na nějakou trochu secvičení na přípravu tady máme tak půl hodinky před akcí, tak samozřejmě chybičky tam nějaké byly, ale jsme rádi i za to, co se nám povedlo. Koná se takováto vzpomínková akce někde na Slovensku? Co se týká 17. novembra, nemáme tuto vědomost, jsme pravděpodobně jediní na Slovensku a teda už to robíme 5. rok a z roka na rok mám pocit, že aj viac lidí přijde, ale aj to počasí je přesně také novembrové, jako bylo v tom 89., takže nám aj zaprší a je chladno. Myslíte si, že se dnešní mládež věnuje dost historii našich dějin? No. Většina neví, co je ani... Bylo by velmi odvážné s takovým tvrzením souhlasit. Ne, rozhodně ne. Já si myslím, že většinu současné mládeže historie nezajímá.
Zpívali národní hymnu, skandovali hesla o politice, jako o svých názorech na tu politiku, kterou teda v současné době v Československu provádějí a vyjadřovali, jaké Švén, nechceme Štěpána a podobně. Shromáždění bylo neustále vyzýváno k tomu, aby se rozešlo, vrátilo, aby shromáždění bylo ukončeno. A lidé si sedali na zem. Křičeli Gandhi, Gandhi, zpívali nadále státní hymny, drželi se za ruce a skandovali, že máme holé ruce a upozorňovali příslušníky, tedy bezpečnosti a pohotovostních pluků, že jsou mezi shromážděním i děti.